Dobrý den, dnes mám pro vás unikátní nemovitost. V Čechách jich moc podobných nenajdete. Kompletně rekonstruovaná rezidence se nachází v blízkosti Brna, obci Nebovidy. Dům právě prochází rekonstrukcí a proto vás její možnou budoucí podobu provedu pouze virtuálně. Jmenuji se Ondřej Franz a jsem z brněnské realitní kanceláře Remax Deluxe. Chcete své bydlení spojit s podnikáním? Nebo hledáte vícegenerační dům pro velkou rodinu? Máte rádi společnost a jedinečnost? Ve výhradním zastoupení majitele nabízíme prodej specifickou rezidenci z 18. století v příměstské obci Nebovidy u Brna na okraji jihozápadního sektoru města Brna, která předčí vaše očekávání. Bývalá fara byla dostavena do uzavřeného bloku pro vytvoření maximálního soukromí. Nachází se na pozemku o rozloze více než 1000 metrů čtverečních, z čeho 450 metrů čtverečních je samostatná zahrada a 550 metrů čtverečních je zastavěná plocha a dvůr. Dům v současné době probíhá celkovou rekonstrukcí, kdy jedno z křídel je ve fázi hrubé stavby, zbytek už je částečně dostaven. Do domu vstupujeme přes vnitřní nádvoří. Samotná nemovitost je dvoupatrová a velmi citlivě a promyšleně na sebe navazuje 5, v případě potřeby až 7 oddělených celků se samostatným sociálním zázemím a kuchyněmi. Dům má také původní cihlový sklep, který má 3 domy a je připraven jako zázemí pro wellness nebo vinný sklep pro skupiny až 100 osob. Ve sklepě je zavedena stejně jako v celém objektu rekuperace, klimatizace a i zde najdete sociální zázemí pro maximální komfort vašich návštěv. Celý dům je napojen ve všech ohledech k nejmodernějším technologiím Loxon tak, aby splňoval veškeré parametry chytré domácnosti. Dům má tepelné čerpadlo Embra. V celém přízemí je podlahové vytápění. Parkování je připraveno z obou stran objektu, včetně vstupu na pozemek. V zadní části objektu je vybudován nový vjezd s šířkou 6 metrů. V případě potřeby je možné tento dům rozdělit na 2 samostatné domy, kdy jeden by měl nádvoří a druhý disponoval zahradou. Dům se nachází v rekreační lokalitě na okraji chráněné krajinné oblasti Bobrava, kdy vjezd na cyklotrasu Bobrava je přímo za domem. Obec Nebovidy je pouze 5 km od Brna, k dálnici D1 a D2 je to také pouze do 5 km. Zastávka městské hromadné dopravy je přímo před domem. Obec Nebovidy s 820 stálými obyvateli má veškeré sociální a kulturní zázemí.